Servus a vítejte. Když hraju tuhle hru, připadám si jako v práci. Přesně tak. Mám milion úkolů, nevím co dřív, a když projdu jeden úkol za druhým, co obnáší, co je potřeba udělat, a kouknu se na hodiny, tak je čas skončit. A já si říkám, že jsem zase udělal úplnou píču. Takže dneska ne. Dneska jdeme rovnou na nějaký úkol. Napadlo mě to až teda, když jsem začal, že jsem si mohl ten úkol připravit, ale aspoň to budete vidět. Já jsem chtěl nějaký vedlejší ještě, ale teď nevím, jestli to je tenhle ten, protože ne, to není on, protože půjdeme někam semhle. Takže půjdeme někam semhle. Tak to bude asi tady, stavění mostu. Jo, stavění mostu, protože to je teda tady. A potom, když se podíváme na úkol staří přátelé, nepřátelé, nevím co, nebo co to je, tak to máme taky. Co? A jedno, mrdat. No nic, takže jak jsem řekl, tohle to by mohlo být užitečný. Počkat, ale kde jsem? Musíme zjistit teda. Ale se skoč, ne, vole. Dobrý, tak. Máme teda, proč já mám ten, jo, dobrý, já chci hůlku, i když meč bych si mohl nechat. Moment, ale dobrý, tak, koukneme teda, jakým způsobem se tam dostat. No, mohl bych tady tou nízkou cestičkou a rozsekat tady pár bogartů. Jo, to by šlo. Ale já jsem nechtěl tudy, že ne? No, ono je to jedno. Jdeme tudy, proběhneme se. Co to tamhle je? Antilopa. Patam! Čic, patam! Ty smrde. Co to? Hej, kámo. Ty hodno, zasranej. Ty vole, musí se trefit, ale... A kruci. Hej, tohle je hodně dobrý meč. To prčic, ale uskakuj, ty vole. To prdol. Hej, sice jsou tam ty útoky pomalý, jak svině. Vydrž, kámo, vydrž. Tak. Pěkně. To prdol. Ty vole, to je hajzl. Tak, a pojď. Pěkně. OK. Doufám, že už si dovolovat nebudete, šmejdi. Tak, zle to máme. Super, tak ještě jednu antilopí hlavičku. Tak, moment. Tady jsem si chtěl vzít... Doprčit. Tady jsem si chtěl vzít... Zase na zkoušení, protože já tam mám takových nevyzkoušených... Kde jsem zase? Já musím na druhou stranu, ty vole. Takových nevyzkoušených receptů. Je to tudy, že jo? Jo, jdeme správně. Takových nevyzkoušených receptů. Hej, kámo. Ty hajzle. Dobrý. Tak pojďte další. Zkusíme to teďkon s tím mečem. On je sice dobrý. Ale... Beru. Studentskou. Beru. Zaspomínáme na... Počkat, já musím přes ten most, je to tak? Jo, půjdeme touhle cestou. Objevíme tady novou jeskyni. Tady jsem ještě nebyl, že ne? Jdeme dovnitř. Jo, trošku... Nebo to je to samý? Ne, to nemůže být. Nebo je to... No, podíváme se. OK, tak, poslechli jsme si písničku. Není to to, co... Moment. Tak je prostě rozsekám na vaše, na čem prčem prčem... No tak. Ne, tak to nepůjde. No nic, v tom případě... Počkat, ale to znamená...
Je zamčeno, dá se otevřít ten pomocí správného klíče. Klíč! Tady! Ne. Tyve, tady to bude nějaký zajímavý. Tohle bude nejspíš... Co je to za hlavu? Ne, tak do hlavy bych asi sekat neměl. Do hlavy bych asi sekat nebeský květ. Sebra, jo počkat, aha, tak to na to seru. Na tohle, kurva, do prdele nemám čas, vole, takže mrdat. Já věděl, že se na to mám vysrat. No nic, jdeme teda rovnou za hlavním úkolem. Nevím teda, jestli to nahlášení útoku bude souviset jenom s tím vedlejším úkolem, nebo i s tím hlavním, protože odkazuje mě to na stejnou, na stejné místo, což je zvláštní, ale... Jdem si zaplavat. Sakra, seskoč. A do prčic, tak tady se nezaplavu. No, nevadí. Tak, zkusíme teda na tyhle ty. No tak. Dobrý. Super. Tak, na tyhle ty. Hej, kámo, to nemusíš takhle zase blbnout. Dobrý. Tak, hele. Máme tady někde něco? Tady máme... Lirinino požehnání, nevím k čemu je, ale určitě to bude něco skvělého. Počkat. Zkusíme. Aha, přece jenom blesk mi přijde jako nejlepší v tuhle chvíli. Tak. Ale jo, jdeme rovnou. Nebu... Dumbalat. OK. Aha. Ono mě to vede do jiný, na jinou... Aha, chápu. Takže nahlásíme útok. Hej, kámo! Proceed no farther, mortal. You are not one of our kind, and the seat of Sir Sagril will never be occupied by one so mundane. Hallam the White prepares the contest, and he must not be interrupted at this our time of greatest need. No doubt you speak of Illuvia, impetuous fool. I told her to avoid your settlement, to avoid Odoroth altogether. She never listened to my warnings. I will chastise her appropriately upon her return. It is a loss, yes, but not the first unexpected event in this telling. What happened? Ty vole, já už nevím, já se to nepamatuju, co tam bylo. Ale tady. Yes, I have noticed a growing number of humans in Dalentarth. It must be this war. I can't say I understand it. Oh, yes, your kind usually expects some form of trophy for good deeds. A bauble, a prize? Perhaps another time. If you would be so kind as to deliver this message. We mean the people of Gorhart no ill will. They have nothing to fear from us. OK, díky. I should not be seen talking to you. It isn't good for my reputation. Farewell. OK. Aha. Takže v tom případě... za prvý řeknu ti jednu věc, teda než odejdu. Není dobrý vidět, nebo není dobrý pro tvou reputaci vidět tě mluvit se mnou. Co je... Má tě být úplně uprdele, co si o tobě myslí druhý, vole. Když se chceš bavit se mnou, tak se mnou můžeš bavit, ne? Tak, ale teďkonc, v tuhle chvíli, jsme něco dostali, zbraně. Jo, tady je studentskou hůl 18. Ani hovno. Tak, předměty. Nějakou cetku zase jsem našel, no nic. Tak. Zkusíme tohleto, zkusíme se pohnout v tomhletom. Tyva, tady je zase další. As you've clearly heard, a rare vacancy has occurred in the House of Balance. There has been an event, a great twist in the narrative of our kind. Sir Sagril has fallen. Sagril, slayer of Ozigen, defender of the Crown of Haxi, has been defeated. A death in the House of Ballads gives an opportunity, a chance for one hero
to join the ranks of the greatest champions in fae-telling. Olaine, Kreth, Wenson the Bold. Do any of you, have the courage to pass the confirmation? If you do, your adventures will be sung to the heavens for all eternity. Super. A mortal is a pledge? Preposterous. Skopni. Tak. This does not concern you, mortal. You would not, could not, understand. One of our most beloved heroes has fallen. Sir Sagril's passing leaves his legend in peril. A seat in the House of Ballads cannot remain empty, lest the great stories end. And that must never happen. Mrzí mě tvá ztráta, ale... You are bold, but that is not how tales are told in the House of Ballads. Only a worthy fey hero may finish his quest, complete his story. However, these are strange times. Magic weaves itself in new patterns and change. It is the one thing with which we fey have no experience. If you so choose, join the other pledges. You too may attempt to defeat the Grave Thresh, recover Sagril's ring, and take his seat in the House of Ballads. Okay, kde je? The lair of the Thresh is east of this great house, in the hollow of Gorgoeth. In the evenings after dark, you can hear its disturbed slumber. The cries are unsettling. Go now, and make the song your own. Do prčic, nesí jsem to. To znamená, já tady mám výzvy, ne, dobrý, tak s tím to taky není ono. Ne, tak počkat. Jo, tohle. Aha, tak to nic, tak to potom zase, to zase potom. Tak, teďko teda se jdem podívat na starý přátelé, nový nepřátelé. Tak, sem nejdu. Tady je léčitelka, hej! Svým vyznamenání, jo, tak to beru. Blinal, I assure you it's an ancient codex, just like in the tales. Intriguing. And why would such a thing be revealed to a child of dust? Hello. Hello? No, ahoj. Welcome to the summer sanctuary, where the seeds of knowledge are sown and nurtured. I see you are a stranger and a mortal. I am Green, and I possess the healer's warmth. Do you have need of my services? Have you been injured in your mortal war? Přesně tak. Takže uzdravit, léčit chorobu, sejmout kletby. Nic. Sejmout kletby a uzdravit. Ale jo, uzdrav mě taky. Díky, kámo. Díky. Farewell. Moc jsi mi pomohl. Tak, teď se jdeme podívat. Počkat, musíme tady to obě... Do prd! Jo, aha, tady není cesta. Tady není cesta. Já to prostě nemůžu přeskočit. Tak, oběhneme to. Aha, to ne, to je truhlička. Ticho! Brusický stůl. Aha, výroba drahokamů, vkládání drahokamů. Tak já to můžu dát jenom do štítu, takže k hovnu. No ale. Greetings, child of the dust. OK. Hej! Kámo! Holka! To je ta, kterou... Jo, to je ona! And here I was beginning to think that you'd never show up. This is Glynal, Lore Master of the House of Ballads. Give the codex over to him. And he may have your answers. Lore Master Glynal has devoted centuries to the study of lore and ancient fae stories. The codex you found isn't just any lore stone. Just talk to him, and I'm sure he'll be able to shed some light on the issue. Díky. Be on your way. Počkat, co je tohle? What does the telling require? Použít kámen ozvěn.
Co? Ozvěn v domě Balat nereaguje na tvůj pokus o interakci, pokud možná má něco společného s velkým blablabla, bla, bla, který se nalézá na střední, nezdá se další magický předmět. Aha, super. Dobrý, hej kámo, stávej! You must be Lady Shear's friend. She speaks very highly of you. An occasion rare enough to be worth recording in its own right. But let's see this codex. The fabled Codex of Destiny. When the Fate Weavers formed their order, a High King gave his own wisdom to assist them. To have such knowledge in your hands is a tremendous gift. But why did it reveal itself to you? Nonsense. All children of dust have a story that is written before you see your first dawn. Now, I can only make out some parts, but this is odd. The Codex speaks of an exception, a void, an end to the endless. This is simply too much. The High King would never pawn such absurdity off as wisdom. I'm sure you think it is. I fear you must have been taken in by a forgery, a perfectly created one perhaps, but a forgery nonetheless. But this codex speaks of impossible things, changes to fate, death of the immortals and other heresies. To ascribe these lies to the High King would be... I'm sorry, but I must ask you to take it away. I will have no part in these lies. Ty kreténe, vole! Is there a meaning to it? Only its author could tell you. Díky. Do not bother me with such foolishness again. Jo, promiň, že jsem obtěžoval. A že jsem tě ukradl o tvůj čas. Hej, stůj! Krásko! Stůj! Glyna spends his life cherishing old stories, but show him something truly new and he dismisses it. Tragic. Jo, přesně tak. First of all, we ignore this fool. Most Fae aren't comfortable with change, and you are certainly something new. I'm afraid that only one person will really be able to help us with the Codex. The High King himself. It will be difficult. His court is in the city of Issa. Very few mortals are permitted in its gardens. I do know one individual who can grant you permission to enter, but you'll have to meet him alone. Nirlim is a private person, and he carries a grudge against me. Although perhaps person isn't the right word for him, nor is him. You'll find him in southeast Dalentarth, at Caer Nirlim. Just head towards the giant tree, and, well, you'll see. You'll have to meet him on your own. I'd accompany you, but Nirlim and I have our disagreements. Takže už tě nikdy neuvidím. The Fae do not have a written language, so their tales are their lifeblood, their history, and their future all in one. The House of Ballads is where they enshrine these legends and celebrate them time and again. No, aspoň s tebou můžu mluvit co nejdýl. I'm a woman of many talents, and we're all taught that we must use our talents for the greatest good, right? Přesně tak. For a long time, they were content to keep to their play of the summer and winter courts. Now we fight Gadflo and the Tuatha for our very existence. None of us could have foreseen the rise of Gadflo and his army, but we should have, and now we're all facing the price. Good luck with Nirlim, and ignore anything he says about me. Neboj se, nikdo mi neskazí tvůj. Můj pohled na tebe, krásko. No nic, takže s touhle si asi nepokecáme. Tak, teď se teda jdeme podívat na nějaký úkol, který bych... Počkat, tamhle ale taky něco je. Tak to se jde podívat. Jdeme se podívat, tady máme... Co seš ty zač? Too fair for the House of Ballads, that is certain. I tend to enjoy the company of mortals. So fleshy.
I'm Ilova, instructor in the persuasive arts. That includes seduction, but you probably guessed that. Jo. Trénink. To si píš, trénuj mě. Moment, což? What? Základní trenér, vyžadovaná dovednost 0 až 3, úroveň 0. Přesvědčování 1 za 15 000. Skvělé znalosti v dovednosti přesvědčování. Za poplatek můžeš získat trénink za zvýšení této dovednosti o 1. Mohu nabízet svoje znalosti, blablabla, jen zájemcům z dovedností, což jsou úroveň 0 a vyšší. Současná úroveň 7. Ne, současná dovednost 0. 7. Myslím si... Come back soon. Rád bych, ale... Asi mi toho moc nedáš. Co seš ty? Hej, kdo seš ty? Kámo? Welcome, ageless one. Co to? I am Arvia, but I suspect you know that already. The tides of fate have washed me upon your shore, and I'm here to do your bidding. Hej, kámo, vykladač osudu. Počkat! Uvolnění osudu ti za peníze dovolí resetovat tvoje současné schopnosti dovednosti osudy. Blablabla, všechny utracené, vráceny, takže budeš... No tak to ne, vole. See you soon. Díky, škoda, že jsem tě neviděl mluvit. Někam si mi zmizela. No, co pak máme tady? Hej, kámo! Welcome. You've come to the right place, my friend. Yes, you have. This is where all the grandest questing goes on. Right in this bottle. Hey, old Ukubal will teach you everything you need to know about alchemy. Super, trénuj mě. Moment. Pinch of this, drop of that. Not much to it, really. Tell me what you need and I'll see to it you get a bottle. That is, unless I've consumed it all in a fit of fancy. Care to learn? To si píš? Ty vole, ale do pr... I really don't remember how I came to be here. So long as no one tells me to leave, I'll carry on, spinning my own song long after everyone else is gone. I can hardly discern one of you creatures from another. I mean, no offense, of course. I simply don't care. Dig for the rumors elsewhere, my friend. Já jsem nechtěl drby, já jsem se chtěl učit. Tak si trhni nohou. Jdem se. Výrobalek tvarů. Já mám teda, počkat, kolik tady potřebuju? Dvakrát a jednou. Aha, OK, to znamená, že do prčic, OK, pokračovat. Tak, já tam dám teda dva a jeden. To znamená nebeský květ. A co tohle to dělá? No, nevadí. Aha, já tady nemám nic. Dobrý, tak jdeme teda další pokusy zkusit. Jop. Zkusíme. Jasův dech. Žhnoucí oči. A uhoří lístek. To bude, aha, super, tak. Tak to nevím, jak to teda bude, nebo jestli... Počkat, pokračovat. OK, tak zkusíme tady. Tady a tady. Vlákna sativy, co tady mám dál? Co jsem tam dal? Pichlavou hvězdu a krvavý kořen. Mhm, tak to pokus. OK. OK, máme spoustu nestabilních letvarů. Takže teďkon teda, tohle je kytička, jo, aha, super. Pozor, ohni, co seš ty zač, kdo seš? No to je fouk, já jdu pryč. Tak, teď teda máme na úkol jít někam, aha, že já se nemusím dostat z domu Balat. Čus, musím se dostat z domu Balat a pak se rozhodneme, kam půjdeme dál, protože zatím... jsem získal akorát spoustu dalších kolů a nic jiného k tomu. Nevím teda vůbec absolutně ani kurva hovnu. Takže, jak jsme na tom teď? Někde úplně ty vole, jo, no tak to ani hovno. Tak, jdem se podívat. Inventář spotřební, jo, něco jsem jasný, další letvar jsem si udělal, to je jedno. Tak, podíváme se na úkoly. Tak, dáme si... první, kdo zabije... Hej, to bych mohl ale zkusit. To bych mohl zkusit. Jak jsme... Novi... Aha, tak to je super, tyhle, protože tam se mi... Počkat, on tam... Tam bylo posetmění, ne? Počkat.
Jo, takže tady půjdeme dolů. Počkat, já si ale vezmu tenhle ten meč, protože bych si nerad... Hů! To bylo pěkný. A hlavně rychlý. Tak, já bych si nerad... zničil svoji hůlku, která dává takový nehorázný poškození. Tak. A... Jo. Hej, teď najednou. Ne. Jo, aha, kámo. Brash dustling. You have no role in fae telling. This story belongs to one of us, not some whelp fresh from the cradle. First that strange maiden, now this. What is it you want here in Gorgoath? Přeji si pomoci. Alas, Agrals is a twisted tale, and we could use every available hand. You may stay, but the seat will never be filled by a mortal. Of that I am certain. We were too late to catch the thresh as it fed. Now the beast slumbers guarded by the vines and weeds of Gorgoath. But all is not lost. If we can destroy the roots before they take hold, we can rouse the beast. Come, I'll keep the thresh occupied while you seek out the heart vines. Okay. Moment. She approached each of us who is vying for an empty seat in the House of Ballads, sometimes in the forest, sometimes in the plains. Each time she offered reward beyond our imagining. All she asked in return was that we infiltrate the house as her agent. Needless to say, none accepted. The thresh slumbers in its lair, a protective shell formed of vines of the hollow. We must weaken the nest, keep new shoots from taking root. Okay, jdu na to. Sice nevím, co... cože? Odstraň kořeny révy. Aha, a kde jsou ty vole? Aha, OK, jdeme. Proč ne, kámo? Proč ne? Aha, tak nejspíš, nebo ne nejspíš, ale možná, možná, že to, co jsem hledal, je prostě tam vlítně, ne? Ale prásk, prásk a prásk. Tyvo, ty jsou nějaký dobrý. Hou, počkej, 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 kámo. Dobře, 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 a pojď. Pěkně. Hej, kámo. Já nechci být nakaženej. Hej, počkej, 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 ne, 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 ne. Moment. Tak, OK. Ou, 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 ou. Hej, kámo. To prdele, já jsem zase, ne, nejsem, nebo jsem. Já nevím, to je jedno. Kurva, ale tohle není dobrý. Ou, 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 ou. Vydržte, kreténi. Do píči, to je v prdeli, to je v prdeli, to je v prdeli. Vypij to. Tak. Já budu potřebovat velký, ty vole. A hlavně, tohle by bylo dobrý. No, uvidíme, tohle ale není asi... No prdele, ty kretene, ty jsi měl být mrtvej dávno. Dobrý. Ty vole, on ještě není mrtvej. Uhni, no prd, ty idiote. Ty vole, to není možný. Dobrý. Tak, OK. Co? Moment. To si píš, bereme všechno. Rozsekat to může... Počkej, počkej, ale já potřebuji. Jako oni... To prdele, oni nic nevymysleli. Moment, kámo. Moment. Počkej, co jsem... Jo, zbroj. Tak, co tady máme? OK, tady. 37. No tak to si... Aha, no prdele, já přeju sílu 8, kurva. Co jsem získal tady? Jo, ty čakry, 23. Tak to ani hovno, kámo. Tak, ale zvýšíme úroveň určitě. Dáme si... Odhalování tajů. Množství skryté dveře se zobrazují na minimapě, odhalí se, když jdeš kolem. Já jsem chtěl alchymii. Můžeš vyrábět lektory ze 4 přísad. OK, to si beru. Tak, další zvyšuje šanci na úspěr... Na na úspěšný sběr přísad. Všechny byly odhaleny. Jo, tohle to chci určitě, v každém případě. Tak, takže tohle to zatím necháme, takže potvrdit. A teď v tuhle chvíli pořád jdeme tím kouzlením, takže já bych si dal, co tady máme. Hůlku, tohle to bych ale mohl počkat, útoky.
Počkat, útoky z prohůl a žezlo. Ale ne, já to dám, počkat, do obratnosti. Dáme to do síly, co je tohleto? Zachytí nepřítele, přitáhne zpátky. To nepotřebuju, tady to. Jo, tak, ale já si dám meče. To si píš, dáme to do meče v tuhle chvíli, jo? Aby jsme měli sílu na 9. A necháme teda tohle s tím, že tady máme 30% snížení many a 25 získaného poškození převede na manu. Odolnosti proti elementálnímu... Ne, necháme si zatím novice v tuhle chvíli. Tak, potvrdit. Vezmem si teda ocelový štít. Protože tenhle ten ani vzít nemůžu, takže vezmem si ocelový štít. Jaký je v tom rozdíl? No, asi 9 bodů ochrany. No nic, pokračujem. Musíme zničit teda další... Kořen révy. To jako stačí? Hej, kámo. To stačí. OK, tak jdeme. Ne, počkat. Tyhle tohle nebude dobrý. Co je tohleto? Hej, kámo. Tady se... Ne, to se mi jenom zdálo. Nevadí. Počkat, jak to tady teda je? Jo, tady... Jdeme sem. Jasný. Prostě jdeme tudy. Jasný, prolezem to úplně všechno. Všecičko. Tak. Tyhle, ten je odolnej. No tak! Ne, toho jsem mě, ty vole, ty seš ale... Ty vole, Bogard akrobat, jo? Akrobate, hele. Uvidíme, jak si poradíš se zásahem meče, kámo. Dobrý, ten je můj. Dobrý, myslím, že jsou všichni... Počkat. To je v klidu, kámo. Kam mám jít? Počkat. Jo, jsem na správné cestě. Hele, pokud nechceš, tak se mnou teďko v tuhle chvíli chodit nemusíš, kámo. Ale bylo by potřeba... No tak! Dobrý, tak, bylo by potřeba... se podívat tady. Měděný talisman, ten mi je úplně k ničemu, ale... Počkat. Jo, bereme Isův vdech. Jasný, potřebujeme... Potřebujeme všechny možné přísady. Tak, tady teda nic není. Tady si vezmeme něco. To si píš, kámo. To si... Dobrý, tak. A teďko v tuhle chvíli... Jo, tady je ta cesta. Takže, vezmeme nebo porazíme trhače. Tak. Hele, tady ale něco musí potom být. Ale na to seru. To bude určitě cesta k trhačovi. Tak, v tuhle chvíli jasný, ale teď... Jasný. To stačí jenom takhle odstranit. Dobrý, tak pokračujem, kámo. Aspoň teda doufám. Jo, to bude ono. Tak, já si teda doběhnu tamhle zase za další kořistí. Hej, kámo, šatku! Neplivej! Neplivej! Nevymýšlej! Dobrý. Tak, OK. Jo, poslední tady je. Hej, kámo! Nebovni! Tak, super. Jak seš na tom? Dobrý, v klidu. Tak, vezmem. Dobrý, tady to se hodí. Tyva, už mám zase 68 plný inventář. Do pr... Háje. No nic. Tak, koukneme se sem. Tak, co pak? Dobrý, tak máme plný inventář. Tak to je super, to je fakt super, ty vole. Kudy teďko? Zpátky. Ne, tudy. Jo, to je ta správná cesta. To je ta správná cesta. Tak, jak jsme na tom? Počkej, kámo. Počkej, jdem odstranit tady to. Tak, a vrátíme se zpátky. Tady ta cesta, nevím, počkat. Ty vole, to zase projedu, ty vole, já se z toho posaru. No nic, počkat, jdem si. Dobrý. Tak, OK.
Tak, kámo. OK, vezmu zase meč. Do prčic! Tak, super. Ale, kámo. Do prčic, pojď sem! Ty smrade! Dobrý, v pohodě, tak. A pojď, kámo. Dobrý, tak, co mi nechal tenhle? Bouruční meč, do prdele, ty vole. Tak, ten chci, kámo. Ten chci. Tak, spotřební předměty, máme tady nějaký lektvary, dobrý. Zbroj. Nátepníky 9-9. Nátepníky, počkat. 10. A tohle nepotřebuju. No tak, do prdele, jak to, že to... Ty vole, jak to, jak to funguje? Jo, dobrý. Tak, ano. Tak, tady to... 10. Já tohle můžu zahodit, vole. Do prdele, jak to, že to nefunguje, kurva! No dobrý, tak, jasný. Tady máme ty vole 37. Tohle to bych taky mohl zahodit, i když... Blokuje 9 poškození, blokuje 11. Ten by mohl být drahý, takže... A teď zbraně ještě. Studentská 18, 41, 30... Dobrý, zatím... Počkat, ty čakry... Hele, 30... Tak to je hodně dobrý. To je hodně dobrý. Učedník, to jsou žezla, ty bych asi... Meč dovednosti 29. 26, máme tady nabitej luk. Tak, tenhle ten můžu dát pryč. Ty vole, to, že to zase nejde, kurva! Ty vole, hej, děláte si sran. Kurva, do prdele, neserte mi. Do prdele! Hej, děláte si srandu. Ale do... super, tak já nemám. Ty vole, já se posaru. Tak, OK, seru na to. Tak. 36 a 30. Tak, super. Ano, OK, děkuju. Tak, vezmeme tenhle meč, jasný. Kouknem na něj. 4. 4. 4. 3. Aha, takže sekund... Tyva, tak to jsem... uvidíme. Uvidíme. Tak, kudy mám jít teďko v tuhle chvíli? Jo, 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 jdeme, jdeme ještě sem, protože, počkej, si vezmu meč. Hej, kámo! Jsou příliš, ale hovno, vole, jdeme, dělej, kámo. Musíme si pospíšit. Nevím, jak dlouho to vydrží ten tvůj šéfik. Počkat, počkat. Tak, vezmu si samozřejmě nebeský květ, protože z nebeského květu můžu vyrobit, nevím co, ale určitě něco to bude. V klidu, je můj. Počkat, moment, stůj! No vida, tady prostě něco určitě, doufám, že to budou bylinky, hrubý kožený boty. Vole, moment, vyměníme, že bychom vyměnili boty. Já nemám obratnost. No, to nic, vole. Poškozeno. Do prd! Hej, ono to prostě nejde. Já nevím. Nechci, vole, do... Já to chci vyhodit, kurva. No, mrda, vole, seru na to. Tak, jenom jdeme zpátky. Jdeme zpátky. Musíme porazit toho trhače, nebo jak se jmenuje. A kruci, tady jsou další tři. Dobrý, nevadí, v klidu, v klidu. Tak, pojďte. Smradi. Je můj? Dobrý. Tak, tohle. Dobrý, pěkně, pěkně. Dobrá práce, dobrá práce. Tak, pojď, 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 počkej, počkej. Počkej, kde jsme teď konc? Jasný, jdeme počkat. Ne, tamhle to vypadá, že nic. Tady by něco nechal. Jasný, bereme všechno. Tak. A jdeme za tím hlavním. Jo, jsme zpátky. Vypadá to, ty vole, trošku, ale přidej, kámo. OK. Moment, než tam vlezu, tak se chci podívat, ale prdele, tak se chci podívat na zbraně, protože já mám tady ocelový meč, to znamená 35 poškození fyzický a 8 bodný. Když to tohle, aha, já to nenajdu, protože já to mám nasazený jako sekundární. 20 fyzický, 11 ohněm,
10 po dobu 3 sekund, 10 mana a poškození magií. 35, no, uvidíme. Uvidíme, a hlavně budu muset používat, nebo budu muset začít si prostě zvyknout na to. A kruci, kámo. Hej, kámo, počkej. Prdele, to je idiot. Hej, kámo, víš to. Ten, ty jsi idiot. OK, doprčit, to jsem ale trefil někoho jiného. Jo, super, to mělo jít. Kurva, do prdele, ty vole, kuruci. Hej, kámo, kde se štačí? Ty vole, jděte do hajzlu, já jsem chtěl toho. Do prdele, tak to je super, díky, kámo. Ty vole! Pěkně! Co ty seš? Zač? No tak. Hej, ten meč je úžasný. Úžasný. Hej, kámo! Kruci písek! Hej, tady jsou nějaký... Jo, vydrž, kámo, vydrž. Hej, počkej, toho trhače chci zabít já! Hej, kámo! Počkej, kámo, počkej. Je můj! Hej, to tak! Je můj! Získej prsten, syra! Hej, získal jsem ho! Kruci! Hej, já jsem zase získal nějakou zbroj. 53, 40, počkat, já nevím jestli... Tady to by se mělo sčítat, že jo, ale... Ale to nevím jestli... Počkat, 30, 20 zdraví a 20 mana. Tady účinnosti blokování zblízka akorát. Hej, já si dám tohle. Jak jsem na tom s tou helmou? 33. Necháme si ji. Jo, sice vypadám líp bez helmy, ale... Hej, kámo, kde mám sehnat ten prsten? Ne, není poblíž. Do prčic. Počkej, kámo, v klidu. Jo, tamhle ještě něco... Studentská kápě. Kruci! Fix! Práce do prdele! Tak, co vyhodíme? To bude zase ty vole sranda. Tak, tohleto roucho 40, ty vole studentská... Ty vole, tohle se mi moc nechce. Ty nátepníky, počkat. OK, kalhoty stran. Já je prostě chci vyhodit! Super. No tak. Tak to vyhoď, kurva. Hej. Jo, dobrý, super, vyšlo to. Tak, 10, jasný, hrubý kožený boty. Jasný. Tak, a co tohle? Co tohle? Má sice 27. Nebo sice, no. Ale já tu obratnost, ty vole, se stejně nikdy nezískám na takovouhle úroveň. Takže je to jedno. Co zbraně? Ne, já potřebuji všechno. Proč jsem neprodal? Prdele. Tak, menší a studentská kápě. Kouknem. Jak je teda? 10. Ne, berem tuhle přelbu. Tak, spotřební, jasný, v pohodě. Tak, OK. Tak, máme tady ještě něco? Nemáme. Takže jdem se podívat, nebo ne, jdem se podívat, jdeme najít prsten. A kruci. Jo, díky. Počkat. Two times he drank his weight in wine, and many lovers pleased, and drunk from such idle pleasures, with lethargy was seized, on beds of grass he eased. Okay. On zemřel. How can this be? Sir Sagril dead? I do not understand. Such a tragedy has never occurred in this song. Not in all the seasons of the telling. At the end of this ballad, Sagril defeats the Grave Thresh. He is victorious. I don't know how, but someone has changed the song of Sir Sagril. Listen. We are not alone. I do not like A this. Kurva. A kurva. Pora strhače. Hej ty velitel, jsem... Co to do prdele, ty jsi měl být mrtvej, kámo! Jak to, že jsi mě... Jdi do prdele! A kurva, co to bylo? Co to kurva bylo? Jo, super, ty vole, přesně...
to piči, přesně tohohle jsem chtěl sejmout tím bleskem. Kurva, ty dohaj, ty pičo skurvená. OK, tak pojď kámo, tak pojď ještě jednou, to je ono. Šup, šup, šup a prázdko, hí. Jseš mrtvej, blbečku. Tak, já zase budu muset něco vyhazovat, že jo. 54 dovednost za ohodu, nevadí. Tak, co vyhodíme? Zbroj, co jsme našli? Tu studentskou vyhodím. Jasný. Tak, panošovo to zatím si nechám. Bodky, bodky. Regenerace many. Regenerace many. To je hodně dobrý. 14,9. Sice tady ty jsou už trošku potrhaný, ale to nevadí. Zase zbraní nějakou jsem dostal. Jo, tady zpívající favorit. To je mi. No, ty prodáme. Prodáme. Tak. Koženou kápy. Koukneme se, jak jsme na tom s tou kápí zbroj. Já jsem si dal 27. Ne, hele, tam přidává mi to manu. Moment, 5 poškození, tento prsten. Ne, 5 poškození, já si nechám tyhle ty, jasný, protože tu manu, já se to budu muset naučit. Tak, počkat. Teďko teda jdeme sem. Co? Vždyť jsem porazil už 3x, ne, teda 2x. Ty děláte si srandu. Hej, kreténe! OK, neměl bys... do prdele, do prdele! Ty vole, počkej, počkej, kámo, počkej, počkej, počkej. OK, vydrž, kámo, vydrž, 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 kámo. To prči, ty jsi idiot. No tak, jdi do hejzlu, jdi do hejzlu, jdi do hejzlu. Ty blbečku! No tak, vypadni, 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 vypadni. Dobrý, v klidu. On není mrtvej. Je mrtvej, dobrý, teď ještě tyhle. Hej, kdo mi pomůže? Idioti, vole, kde jste? Blbouni, vole. Tak, kvalitní, ty vole, do prdele. Tak super. No nic, tak zase něco vyhodíme. Čekat, tady teda... Vezmem... Vezmem... A vezmem? Ne, já jsem to nevzal. Víte to... No, to je jedno. Nebo možná jsem to vzal, to je fuk. Tak, vezmem, nenalezený. Aha. Tak, co teda vyhodíme? Tohle asi vyhodíme. No tak, jo, vyhazuju. A co jsem to měl? Jilmová hůl, počkat, studentská. Jop, já jsem měl ten meč. Tady ten ocelovej, ty ve 20, ty už jsem mám zničený, jo. Už teď to mám zničený. Prdele. Vezmem všechno, tak, kouknem se. Zbroje, kalhoty. 19. Nechci. No tak. Dobrý, tak, paráda. Super. Co mám teďko teda udělat? Úkoly. Vraťte se, aha, já se musím... Jak jsem na tom? Počkat, co tady? Ty vás zase budu muset překonat tohle. No nic, ale určitě ještě v tuhle chvíli... V tuhle chvíli si ještě... Počkat, jak jsem na tom? Jo, vezmem tady tu hůlku. A trošku se podíváme tady. Ty vole, já jsem se neměl chodit, vole, já jsem se neměl chodit do píči. Jdi do hajzlu. Tak, jak jsem... No tak, super, super. Co mi dáte? Nic, tady akorát vezmem nějaký bylinky. Tak, nevadí, projdem teda. Ty vole, počkat. Tak, vezmem si teda tady léčivý lektvar, manu, ty vole. No, budem zkoušet nestabilní lektvary, no. Tak, pojedem. Počkat, tady něco máme. Tak to je super. Boty. Oh, to si vezmu. A plátěný boty. Ale na ty se podíváme někdy jindy. Tak. Teďko v tuhle chvíli jdeme teda zpátky do domu Balat. Nejspíš.
a uvidíme, jak to skončí. A budeme mít další úkol splněný, což je super. Jo, ale tady ještě čekají kreténi. No, vezmem to tímhletím. A nebo to jenom proběhnem? To by šlo. Ne, nemůžu to proběhnout. Prostě, do prčic! Oni mi se mě snaží zabít, takže já je nemůžu nechat jen tak prostě tady... Do prdele, to je... Zasraná! Dobrý, tak, paráda. Jak jsme na tom se zkušeností? By nebylo špatný tyhle od věci vidět, jak jsme na tom se zkušeností. Hej, kámo! Jedna, druhá, třetí a ty smrde. Víš co, kámo, jdi do hejzlu a druhá a třetí. Jop, super, funguje to. Tak, vezmeme prachy, ocelové díky. Dobrý, paráda, tak nic víc tady není. No super, já si myslím, že úspěšný díl, úspěšná epizoda. Zjistil jsem teda, co je potřeba, aby se otevřely tyhle ty... Jo, jdeme zpátky do domu Balat. Tak, aby se otevřely ty větve nebo ty zarostlý vchody, to prostě já neotevřu. Ty se otevřou pomocí úkolu. Což je hodně dobrý a myslím si, že je hodně povedený. Nebo hodně dobrý prvek, protože pokud jste sledovali... Moment. Pokud jste sledovali... Jasný, snadná, vypáčit. Tak, pokud jste sledovali Zaklínače... A kluci! A dopr... To si děláš, prdel. Pokud jste sledovali Zaklínače, tak vlastně to byla jedna z věcí, co... Ne, že by se mi to nelíbilo, ale... Vezmem všechno, jasný. Do prd! Vem to. Ty vole, se z toho poseru. To bylo... Do prd, ty pičo! Tak, inventář, zbraně. Ty vole, zase mám nějakou další zbraň. Co jsem tam zase našel? Nějaký díky, ty vole. Ty nechci. Jasný. Vypadni! Tak, jasný. Luk, ten si zatím nechám. Tohle si taky nechám. Tak. Zkusíme teda, do prdele, zkusíme teda ze zbroje něco, koženou kápi. No. To bych mohl zahodit, to je pravda. Ty vole, tohle mi sere, ale... Studentská, ha. Aha, já ani nevyzkouším, jak to vypadá. No, nevadí. Tak, máme teda jediný, tak tohle bude super, tohle bude fakt super. Plátěný boty. 10 regeneraci, 10, a co mám tady? Já jsem chtěl, počkat, tak si dáme tyhle ty a tyhle můžu zahodit. Tyhle zahodit! Kurva! Zahod to! Vypadni! Tak jsem na tom, 60, tyhle to fakt, já nevím, co se tady stalo. Dobrý, konečně. Tak, super, co ty štíty? 28, 20, hele, tohle to jo, tady jsem nějaký další lektvary našel, dobrý, tak. Takže vezmeme všechno. Tak, a jak jsme na tom ze zbrojí? Tak, tady do roucho 28, hele, 53, hele, 28, co to dává? 5 zbroj. Tady mám sice... nevadí, necháme to takhle. Prisma stínu. Při použití vytvoří časově omezenou explozi, která odláká pozornost. Nevadí. Tak, jdem si teda pokecat se zadavatelem úkolu a uvidíme, jak to skončí. Když je Sir Sigi něco, Sagi, mrtev. A já jsem ten, kdo dokázal zabít a porazit trhaň. Aha. Jo, takhle. Hej, kámo. The mortal. Jo, máš pravdu. Amazing. A child of dust has defeated the grave thresh. What a tale you've claimed for yourself, my friend.
you are granted the seat of Sir Sagril and all privileges hereto, including membership in the Court of Enchantments. Alas, there is no time for celebration. There has been another incident. The king has asked for you. One similar to the plight of Sagril, I dare say. Another erratic chain of events. The Ballad of Bloody Bones has taken an unexpected turn. The great Sir Ferrara has been sent to face this new challenge, but he will need your assistance. That is how the song is sung. Okay. In every telling, Sir Ferrara falls at the hands of Bloody Bones, but he is not left to perish alone in the cold of Uduath. Sir Sagril, his knight hand, comes to him. Sagril revives the fallen hero and brings him back to the lights of this summer life. Without Sagril, without you, this ballad cannot be sung. Počkat, já nevím, jestli když dám, už mohu vyrazit. Tak jestli se něco změní, ale jo. Excellent. Speak with King Wenson in the oratory. It stands on the crest of Etinmere, where it once hosted the lords and ladies of the High Court. Take this potion. You will need it to revive Sir Ferrara. Unless mortals have suddenly created a method of resurrection, it's our only option. You will know when the time has come to use it. Now go, find King Wenson. The telling is in your hands now. The Court of Enchantments has marched south to face the threat and to quell rumors. They reside in the House Oratory in Etinmere. Děkuji. Off with you. Tak. Vezmeme si jezevníkovou kůru. Tak, setkej se s králem Vencem. Tak. Teďkonc teda jdeme z tohohle toho, i když tady můžu něco prodat, je tady, jo, to je alchymistický stůl, trénink přesvědčování, vykladačství, a brusič, brusický stůl, si vyznamenání, brusič, aha, tady je jenom léčitel, takže nic. Takže jdeme teda pryč, koukneme se teda, co tam máme v tuhle chvíli, není třeba, díky, podíváme se, co tam máme za úkoly v tuhle chvíli. Jestli bychom třeba například mohli jít na ten, do toho zase na hlavní úkol, protože teď tady se podívám, tak inventář, předměty, jo, tady jsem zase našel něco, co to je, letvar v skří. Tak, tohleto, jak jsem na tom, 68, dobrý, takže budu muset zase něco prodat. Tak, setkej se s Niralim, tak to zatím bych nechal, kontaktuji, to zatím taky nechám. A legenda o mrtvém Kelovi, což je ten doplněk nebo to DLCčko k tomuhle tomu, takže to si necháme potom. Legenda o Krvákovi, nebo balada o Krvákovi, to zatím bych nechal být v tuhle chvíli. Pomocná ruka, to bych taky nechal. Setkej se, ne, doporučení. Možná tohle, což není zas tak daleko. No i když tady budu muset obejít tady to celý. A nebo si dáme nějaký vedlejší, anebo výzvy. Výzevníkov u troudovník, no nevím, to je jedno. Odpočívej v pokoji. Tak, tohle to zatím necháme bejt, i když tohle bych mohl, myslím si, dát mimo záznam, aby to nebylo tak dlouhý, anebo pokud... I když myslím si, že tady bych mohl nahrávat úplně všechno. Tak, stíny minulosti. Jak jsme na tom se stínama minulosti? Jsou někde úplně prdeli. Jo, někde v hajzlu. Jasný, tady a tady, takže to určitě ne. Takže na stíny minulosti určitě nepůjdem. Brutální naději předchozího držitele kontraktu. Tak, co tady? To... Taky ne.
A poslední vedlejší úkol, stavění mostů. Recik her. Tak, jak jsme na tom tady? Jo, to je až tady. OK, v tom případě je jasno, je rozhodnuto. Tak, vezmeme tohleto. Tak. OK, myslím si teda tak jako první poraz Krastovy bratry a jo, tady, aha. Tak, zkusíme ještě. Zkusíme to ještě, máme 60 minut epizodu. Já myslím, že pro dnešek by to mohlo stačit. Stali jsme se legendou. Legendou do prchle. Co to? OK, stali jsme se legendou, což do prdele ty hajzle, vole, vypadni. Do prd... Tak, OK. Zlato, super. A železný meč. Jsme na tom. 15. Já mám tady ty vole ocelovej s 35 poškozeníma. Tak, no nic. Takže. Stali jsme se legendou, když jsme jako smrtelníci, když jsme společně, přesně tak, společně jsme porazili trhače nějakého tohohle toho divného záhrobí nebo něčeho takového podobného. Takže stali jsme se legendou, což je dobrý. Počkat, to prdelé, vole, to jsou idioti. Hej! Ty budeš, kámo, tam bude nějaký střelec určitě. Jo, přesně tak. Vy jste idioti. A kurva. Hele, víte co? Já si beru tady na vás hulku, vole, pálivou. Ty kreténe. OK, dorazím tě mečem, kámo. Dobrý. Tak. Rozmlátím vám všechny bedny. Tak, ještě teda se podíváme tady. Můžu tam vstoupit? Joha. To si piš? Tak, to... Co tady to? Prohledat. Jasný. To si... Hej, tak to ale bych se taky mohl tímhletím začít zabývat. Posilující luk, ten si myslím, že... Prdele, vole. Tak posilující luk asi nebudu chtít. Nebo žádný luk asi nebudu chtít. Počkat, 18.35, takže tenhle dám dopryč. No tak, jasný. Tak, co tady? Tady bych mohl... Když ty, tohle to vypadá hodně dobře. Zpívající. No. Kladivo, no to si nechám. 26, co ten železnej? Ten dám taky pryč. No tak, dej ho pryč. Prdele. Meč dovednosti. Ne. Hele, já ho prostě nějakým způsobem dám pryč. Ty vole, jdi do hajzlu. A, konečně. Tak, super, jsme na 68. Ty vole, jsme na tom tady. Díka. Jo, jasný, pravda. Tak, podíváme se ještě na kalhoty a já si myslím, že pro dnešek to stačí. 8. Ha! Vole, jasný, jdi do hajzlu. Tak, spotřební, máme tady nějaké blbosti a předměty. Máme teda další díku. Tak. No super. Tak, paráda. Já si myslím, ale že teď už by to mohlo stačit. Tady ještě rozsekáme tyhle ty bedínky. Tak, a tady už nic není. Tak. Takže, jak jsem řekl, náš hlavní hrdina se stal legendou. Počkat. Jo, tady. Cirodunův útok. Nevadí. Počkat, co je tady to za... Ty vole... OK, no tak to jsem ani nechtěl. Březová hůl, no to bude zase... Hrubé kalhoty, tak. Co tady vzali? Troudevník, beru, jasný, tak. A ty vole, já se z toho posadu. Zabijácký lekvar, ten beru. Takže něco teda ještě, to v prdele. Já vím, já se omlouvám, ale... Hrubé boty. 3. Tak to běžte do prdele, ano.
Tak, a co jsem ještě dostal? Nějakou zbraň. Tak, a tady kde? Kde je ta zbraň? Učedník. Tohle asi taky vyhodím. Březová hůl, to taky můžu vyhodit. Jasný, tak, to jste mi od toho nedali šmejdi, ale nevadí. Vzít všechno, tak. A jak jsem řekl, příště se teda vydáme pro po... No, Bargesta necháme vejt, tak. Příště se teda vydáme... Co tady zase mám? Jo, vole. Tak, počkat. Uložit hru? Prosím, píš, kámo. Tak, uložíme, jasný, přeuložíme, super. Současný úkol, hledaná, tyvo, herní doba, 10, tyvo, k 10 hodinám už to jedu. No nic, dobrý, takže, díky moc, že jste se podívali, doufám, že jste si epizodu užili, pokud jo, uděláme radost, palec nahoru, odběr nebo komentář. Díky moc za to, vážím si toho, mám z toho radost a jsem za to fakt rád, takže díky, mějte se a u příští epizody, servus.